Dobrý den, já se jmenuji Jan Nešerbůd z ČSFD a jsem tady teďka proto, abych vám představil film, který se mi líbil docela hodně. Je to film, který se jmenuje Sobecký obr a zaujal mě hlavně v tom smyslu, že vykresluje malého hrdinu, opravdového spratka, kterého bych jako budoucí učitel rozhodně nechtěl mít ve třídě, a jeho dobrého kamaráda Swiftyho, který spolu s ním vlastně dělá různé lumpárny. Potom, co Arbora, toho hlavního hrdinu, vyhodí ze školy, tak spolu začnou sbírat železo, které začnou prodávat. Zároveň vlastně tím si vydělávají peníze, protože Swiftyho máma dluží všude, kde se podívá. A Arbor, byť je to teda docela malý, zlý hajzlík, tak aspoň tomu svému nejlepšímu kamarádovi se snaží pomoct. Ten film je hodně syrový, na to, že ho natočila žena, možná až moc. Je to takový ten tvrdý britský ostrovní snímek, který humoru moc teda v sobě nemá. Na druhou stranu opravdu chytné, emočně funguje ve všech oblastech. A i ten závěr, který vlastně dá se říct můžeme tak nějak jako předvídat, tak ať ho čekáte, stejně vás dostane. Ale vřele doporučuji, jděte na ten film, myslím si, že to určitě stojí za to. Hvězdičky z mé strany, 4 hvězdičky, ale velmi silné.